jsem si pro vás tady přednášku vlastně toho, co dělám. Dělám vlastně, výborně, připravila jsem si přednášku, která je koncipovaná jako trošku teoretická. Zaběhneme do historie časopisů knihovnických, které byly v České republice, do terminologie, potom se budeme věnovat samotné redakční práci, mám tam také připravené nějaké redakční perly a podobně, takže myslím, že nudit se nebudeme. Takže já si to tady nachystám. Něco málo z terminologie. Je rozdíl mezi periodikem a časopisem. Časopis je vlastně jenom jako jedním z druhů periodika. Tady nebudu vás zahrnovat tady přímo touhle terminologii, to všechno najdete v terminologické databázi, to DOKO-IV, kterou spravuje Knihovnický institut. My se dneska hlavně budeme zabývat elektronickým periodikem, odborným časopisem, recenzovaným časopisem, vědeckým časopisem. Impaktovaný časopis v naší branži zatím bohužel není, ač by jsme rádi. Otevřené časopisy máme jako Open Access. Tady máte terminologii, tu prezentaci vám dám k dispozici, takže si to potom můžete přečíst, že časopis je dokument, který vychází pod týmž nebo stabilním názvem v pravidelných týdenních až půlročních intervalech. Časopis má jednu podmínku, musí vycházet minimálně dvakrát ročně, jinak to není časopis. Jo, jinak je to nepravé periodikum a tak dále. Obsahuje příspěvky více autorů a má předem stanovený program i zaměření. Seriál je určený pro čtenáře, zajímají se o určitý předmět nebo profesi. Tak to je vlastně spíše na odborný časopis. Tady máte vlastně popsán odborný časopis jako periodický tisk, vydávaný v pravidelných intervalech, dvakrát ročně, jak jsem říkala, pod stejným názvem a pro odbornou oblast. Vědecký časopis je časopis už s cílovým segmentem čtenářů v oblasti vysokých škol a vědeckého výzkumu. Často je produktem určité akademické společnosti nebo vědeckého ústavu. Takže když já vedu ten časopis knihovna, tak on je vlastně jako odborný recenzovaný časopis, ale protože jsme v databázi Erich Plus, tak tam je kvalifikovaný jako vědecký časopis. Potom máte impaktované časopisy a otevřené časopisy. Impaktovaný časopis je časopis, jeho články procházejí před publikováním náročným recenzním řízením. A potom je uznáván odbornou veřejností a ty články jsou citovány a mají impact faktor. Jo, proto je vlastně impaktovaný. Otevřený časopis je recenzovaný vědecký online časopis, který je budován jako na otevřeném přístupu. Nevím, jestli jste slyšeli o přístupu Open Access, že je zelená cesta, zlatá cesta, stříbrná cesta a tak dále. Takže většinou tady ty časopisy jsou rovnou prostě zadarmo přístupné na internetu. Co najdete v časopisech? Najdete tam pojmy jako esej, recenze, editoriál, errata, fond, fotoreportáže, interview, medailonek, ale taky nekrolog. Asi jste o všech tady těchto termínech slyšeli. Podotýkám, že o všech se tady vlastně budeme bavit. Bohužel i poslední část je součástí naší práce, vydávání nekrologů. Tady jenom podotýkám, že když píšete anebo budete psát někomu medailonek k nějakému významnému životnímu jubileu, tak to pěkně pojmenujte, protože potom, když někdo otevře časopis, tak to občas zavání nekrologem, neblahopřáním. Už se mi to stalo.
Historie knihovnických časopisů u nás je bohatá, ale my začneme prvním knihovnickým časopisem, který byl American Library Journal. Tento časopis vychází do dneška a vychází v úctyhodném několika tisícovém nákladu. Jo, několika desetitisícovém nákladu. To bychom chtěli také, ale bohužel v našich zeměpisných šířkách to není moc možné. Potom máme tady, mám to tady, tak. První český časopis knihovnický začal vydávat 1. října 1900 a začal vydávat Zdeněk Václav Tobolka, jestli jste slyšeli o významné osobnosti československého knihovnictví. Byl redaktorem a vydavatelem v jedné osobě a tento první samostatný český knihovnický časopis se jmenoval České knihovnictví, ale pod název byl časopis věnovaný potřebám českých knihovníků. A byl to měsíčník. Vzhledem k tomu, že byl financován pouze ze zdrojů Zdeňka Václava Tobolky, tak se nepodařilo a nepodařilo se získat jako dostatečný počet odběratelů, tak potom po prvních 7 číslech přestal vycházet. Po vydání prvního knihovnického zákona 22. července 1919 reagovali členové knihovnické obce v Praze vydáním prvního časopisu Kniha, reví pro knihovnictví a bibliografii. A redaktorem byl Ladislav Jan Živný, který je také velkou osobností, nebo byl velkou osobností československého knihovnictví. Potom vycházely Knihy a knihovny, časopis československých knihovníků, nebo Slovanská knihověda, Lidová knihovna, Knihy a čtenáři. To by stačilo. Jenom jsem chtěla podotknout, že knihovnická periodika, tady to máme na začátku 20. století, byla významná také Česká osvěta. To byly takové tlusté, jako, nebo takové jako obsáhlé časopisy. Oni nebyly moc ilustrované, neměly moc fotografií, byly čistě jako popisné a ty články tam byly dlouhé. A můžu říct, že jsem to všechno procházela letos, protože jsem dělala výstavu ke 100. výročí knihovního zákona. A najít tam nějaké fotky a pěkné fotky, které by se daly použít na plakáty pro výstavu, to bylo prostě nemožné. Jo? Protože oni tam jenom psali, fotografie byly drahé, papír byl drahý, takže bohužel. Potom tady máme v končící 20. leta 20. století, kdy vychází československý knihovník, který už potom reagoval na potřeby jako čtenáře, jako takového. Jo? Tam už potom mohli i třeba čtenáři vyjadřovat. Potom tady máme periodika po roce 1945 a ty už potom bohužel začínají být i po platné době. Jo? Třeba v roce 1947 začal vycházet časopis Čtenář. V druhé polovině 20. století byly do knihovnických časopisů zařazovány jako témata jako informační věda. Potom už samozřejmě s počítačem a počítače a tak dále. Tady máme, skončili jsem 90. léta 20. století, tady je minulost. Tady máte právě časopis československých knihovníků z roku 1922. Tady máte, já jsem dala něco z nedávné historie 90. let a toto také vycházelo, československá informatika, Ičko takzvané, Infokus. V těch 90. letech jako těch časopisů bylo víc. Vydávala je třeba Státní technická knihovna, nebo ještě bylo vlastně Ústředí vědeckých a technických informací také vydávali svůj časopis. Takže těch časopisů bylo víc, oni potom zanikli. Současnost, to je u nás, časopis Čtenář, časopis Knihovna, Knihy a dějiny. Jinak máme, na to, že jsme tak malá země, máme hodně knihovnických časopisů, to se ještě potom dozvíte. A toto jsou jenom celostátní, tady jsou myslím nějaké regionální potom. Současnost na Slovensku, tady mám časopis, u mě je to takhle prostě vlevé knižnica, tak ta už nevychází v tištěné podobě. Ta vychází, ale vychází jenom v elektronické podobě. Jo, to jsem tam dala proto, aby se o ní vědělo. A tohle jsou
časopisy v zahraničí. Vidíte, že mají víceméně mají stejnou vizáž. Jo? Když je vydává stejný nakladatel, tak oni se snaží mít jako stejnou vizáž, což si třeba nemyslím, že až tak dobře. Tak, kde nás najdete, aby jsme to zkrátili? Ucelený seznám je na stránkách právě informací pro knihovny, což spravuje knihovnický institut, kde pracuju. Tam jsou české i slovenské jako časopisy, anebo slovenské najdete tady. Tak. Časopisy z regionální působnosti. Jak jsem říkala, máme více těch časopisů, máme časopisy z celostátní působností a časopisy z regionální působností. Tady v těch časopisech z regionální působností to knihovnictví je jenom zlomek těch textů. Tam, když vyjde jednou, dvakrát, nebo jo, nějaký článek o knihovnictví, tak ano, ale není to celoknihovnický, nebo nejde to třeba, můžou být o těch, jako můžou vydat třeba celý časopis o knihovnách, ale není to, je to spíš jenom pro ten region daný, tak jsem to chtěla říct spíš, jo. Je to prostě, tady máte Karlovy Vary, Hradec Králové a tak dále. Tohle jsou celostátní, knihovna Knihovnická revue, Knihovna Plus, časopis Čtenář, pardon, já jsem řekla, že vycházel od roku 1947, vycházel od roku 1949, Acta Musealis, které vydává Národní muzeum, časopis Duha, ten znáte, ten je tady z Brna, Knihy a dějiny, Informace zpravodaj knihovny Akademie věd, Impulzy, to je o dětském čtenáři, to je poměrně nový časopis, Lékařská knihovna, Pro Inflo, Inflo, Ikarus, byl ten skip. Je nás tolik, že jsme se málem nevešli do té tabulky, tam jsem to musela posunout a bez názvu. Já jsem si dovolila nastínit tady takovou jako budoucnost naši. Myslím si, že budou soupeři tištěná a elektronická periodika, protože tištěná periodika jsou drahá, je tam papír, může někdo říct, že je to neekologické, potřebuje prostě proto skladovací prostory, takže si myslím, že elektronická periodika budou, já říkám periodika, protože zamiňuji jako termín periodika časopisy, ale ono se tak všeobecně používá. Prostě si myslím, že ty časopisy budou vycházet jako elektronické spíš. Jestli bude více či méně oborových periodik, to nevím, jo, ale myslím si, že spíš jich bude méně. Budou nás tlačit k tomu, aby jsme byli finančně soběstační. To není jako úplně možné u tady tohoto oboru, ale aby jsme vydělávali třeba víc na těch předplatných nebo tak. Důležitý je identifikátor DOI. Třeba v Brně ho máte, protože časopisy Pro Inflo a Inflo spravuje Masarykova univerzita, ale Národní knihovna ještě DOI nemá. Což je teda hrozná ostuda, já o to bojuju, ale protože já to pro ten časopis potřebuju. Já potřebuju pro ten časopis mít digitální identifikátor, protože víte, že prostřednictvím toho DOI prostě ty články, když to budou mít, tak já můžu ten časopis potom přihlásit třeba do databází mezinárodních. Jo? Můžu je přihlásit do Scopusu, nebo i do DOI, nebo prostě kamkoliv. Jo? Ale bez toho identifikátoru to nejde. To je jedna z podmínek. Budoucnost tkví ve výchově kvalitních autorů, to je jasné, tam tohle. A také právě v tom, aby jsme se otevřeli více do světa vlastně, takže nejenom Erich Plus, ale právě ten Scopus, nebo možná někdy Web of Science, ale to je opravdu hudba budoucnosti. Nebo budoucnost dvě. Počet oborových časopisů se sníží, redakční práce se výrazně zjednoduší, protože budeme mít roboty. Bude průmysl 4.0, společnost 4.0, roboti můžou dělat korektury, roboti budou hlídat plagiátorství, lépe než redaktoři, roboti budou hledat vhodné recenzenty, protože najít vhodné recenzenty je velice těžké, protože ten recenzent v podstatě, vy když zašlete článek a já mám pro něho najít recenzenta,
tak by on neměl být ve střetu zájmu s vámi. Jo? Neměl by být z této instituce, už vůbec ne z toho pracoviště, kde vy studujete nebo pracujete a tak dále. K tomu se ještě dostaneme. Neměl by dělat stejný projekt a tak dále. Zvýší se počet elektronických časopisů, tištěné časopisy přežijí a budou mít vyšší cenu, tak jako třeba knihy. My si myslíme, že jako tištěné knihy určitě přežijí. Jo, ale třeba tištěné knihy v budoucnu budou mít vyšší cenu. Jo, protože jako třeba jich nemusí tolik vycházet, nebo bude to víc, jako budou víc elektronické knihy. To, jo, a to samé je ta situace těch časopisů. Roboti zamezí vzniku predátorských časopisů a roboti budou sami oslovovat autory. Ale neříkám, že se to autorům bude líbit. To nevím. Tady mám jenom takovou vsuvku, protože se zabývám, jako dělala jsem analýzu českých a slovenských knihovnických časopisů, psala jsem na to i svoji rigorózní práci, a protože pracuji v Národní knihovně, kde vlastně excerpujeme knihovnické časopisy, takže mám poměrně jako podrobné jako data. A mám tady jednu takovou zajímavost. Spolupráce českých periodik se slovenskými autory v českých časopisech bylo od roku 2000 do roku 2015 publikováno 331 článků ve slovenštině a českých článků z českých oborových časopisů je v databázi zastoupeno celkem 5197, z toho 331 je teda v té slovenštině. Ale spolupráce slovenských periodik s českými autory. Ve slovenských knihovnických časopisech je 182 českých článků a údaje jsou ze 6 periodik a jsou ano, od roku 2000 do roku 2015. Tohle je zajímavé, protože slovenští autoři rádi publikují v našich oborových časopisech, protože na Slovensku v současné době není žádný recenzovaný knihovnický časopis. Jo, tak oni rádi publikují u nás a slovenští autoři taky, teda slovenští redaktoři rádi oslovují naše autory, protože oni můžou publikovat ve slovenštině a my tam můžeme posílat články v češtině. Jo, takže tam není vlastně ani ta jazyková bariéra. Co se týká češtiny a slovenštiny, já prostě mám pořád za to, že všichni Češi by měli umět dobře slovensky a neměli mít problém se slovenským textem. Bohužel začínají s tím mít třeba studenti někdy problémy a už jsme, protože jsem v několika redakčních radách časopisů, tak jsme říkali, že nebo byly návrhy, že by se slovenský text jako překládal do češtiny. Já jsem se teda postavila zásadně proti, protože si myslím, že opravdu to Slovensko máme tak blízko, že by jako ve slovenském. Když po vás chtějí, abyste četli knihy v angličtině, tak proč byste nečetli ve slovenštině? Jo, teď to je přece mnohem blížší jazyk. Takže to je jenom taková vsuvka. Oborové časopisy, 11 tištěných, 7 elektronických, to jsou české. 9 časopisů máme s regionálním dosahem, 9 časopisů s celostátním, máme 3 recenzované časopisy, 15 nerecenzovaných, k tomu se ještě dostaneme. A k čemu tady ty časopisy vlastně jsou? Máme vzdělávací funkci, to znamená, že ty články, které se tam vydávají, slouží knihovníkům k tomu, aby máme třeba právní poradenství. Jo, tak ve čtenáři vychází třeba pravidelně právní poradenství ohledně třeba autorského zákona, nebo ohledně toho, jestli můžou v knihovnách být petice, nebo ohledně třeba problémových klientů, jak se k ním chovat, nebo něco takového. Jo, tak to slouží jako vzdělávání, nebo pro vás, že z toho třeba čerpáte do seminárních prací, jo? Když u mě publikuje autor výstup z projektu nebo nějaký zajímavý článek třeba od kyselení papíru, tak vy to můžete potom použít pro nějaké svoje práce. Archivní funkce je důležitá, to si málo kdo uvědomuje, že ty časopisy, když vychází jako dlouho, třeba ten čtenář od roku 49, tak tam je vlastně to, že prostě je to kronika českého knihovnictví. Jo? A když vy budete někdy hledat o nějaké osobnosti, nějaké články nebo něco, tak to vlastně tady v těch časopisech najdete. Jo? Ať už teda fyzicky v těch tištěných, anebo třeba přes digitalizované jako,
jo, věci můžete najít. A informační funkce, tak to je jasné, informujeme o dění prostě v našem oboru. Ještě bych se k tomu vrátila, že ty časopisy rozdělíme na celostátní, regionální, taky podle toho, jak často vychází. Vychází časopisy měsíčně, vychází čtvrtletně a vychází pololetně. Potom mám tam srovnané, jaké jsou výhody tištěných a elektronických časopisů. Recenzované časopisy máme vlastně v současné době Kniona knihovnická revue, Pro Info, Knihy a dějiny a ještě Acta Musealis, která vychází v Národním muzeu. To jsem tam do toho ještě nezačlenila, proto mám jenom 3 časopisy, protože to jsou spíš jako literární věda. Máme recenzní řízení. Recenzní řízení, už někdo z vás publikoval v recenzním řízení nebo pokoušel se o to? Recenzní řízení může být otevřené a uzavřené. Otevřené je, že vy znáte toho, kdo vám to recenzuje a on zná vás, jako ví, nebo zná vaše jméno. Ale ve většině časopisů a ve světě se spíše preferuje uzavřené, to znamená zcela anonymní, vy neznáte svoje recenzenty a oni neznají vás. Dostanou prostě, to už je na redakci, dostanou článek bez jména, ve vlastnostech vymazané, kdo to kdy zpracoval a tak dále. A aby vlastně mohlo být objektivní recenzní řízení. Správně by recenzní posudky. Takhle, recenzní řízení vlastně autor pošle článek do redakce. Redaktor z kontroly si má všechny formální náležitosti, jako název, klíčové slova, abstrakt a tak dále, musí to mít i v angličtině, jestli má správně citace. Pošle to redakční radě. Redakční rada má většinou lichý počet, hlasuje se, když je třeba půlka pro a půlka proti, tak předseda má 2 hlasy, jo, aby se to rozhodlo. A zašle se to a začne se hledat, když to teda tady tímhle projde, tak se začne hledat vhodný recenzent. Recenzent by měl mít aspoň titul PhD, jo, nebo i dále. Tohle je běžné spíš jako v českých zemích, v zahraničí, protože oni nemají ty naše malé doktoráty, mají už jako PhD, jako běžný jako doktorát, tak oni už to tam ani nějak moc neuvádějí, oni prostě chtějí, aby ten člověk byl odborníkem ve svém oboru a mohl dělat teda ty recenzní posudky. Takže nechají se vypracovat 2 recenzní posudky, pokud oba 2 souhlasí v pořádku, pokud jeden souhlasí, nesouhlasí, dává se vypracovat ještě 3. Jo? A podle připomínek z těch recenzních posudků autor dále pracuje s tím článkem, zapracuje tam ty připomínky a jde to vlastně, je to vlastně dál. Těžko se hledají někdy recenzenti, my jsme úzký obor a když třeba máte články o modlitevních knihách z 18. století, tak to je fakt těžké vybrat recenzenta. Jo, to byl prostě oříšek, nebo jsou nějaká specifika. Já se třeba snažím vybírat, když mám článek třeba o odkyselení papíru, tak vybrat třeba někoho z knihovnictví a vybrat taky někoho třeba z Vysoké školy chemicko-technologické, jo? Nebo vůbec tady z tohoto oboru, úplně mimo knihovnictví, aby jsme věděli, jestli to má pro ten další obor jako přínos. Jo, je to lepší, nebo když máte právnický článek, tak někoho z práva, že z právní oblasti, někoho z knihovnictví a tak dále. Jo, takže ten recenzní posudek se potom zašle a tak dále, oni ho zašlou podepsaný, já si ho založím. Tak, teď jsem připravila právě elektronické časopisy, jejich výhody, to je pro vás moc malé, že to nevadí. Výhody jsou takové, jsou přístupné zdarma. Mluvím o knihovnických časopisech. Ne, jo, když máte z jiných oborů, tak nejsou přístupné zdarma, tam se za to draze platí. U nás jsou přístupné zdarma, výjima časopisu Čtenář, není, tam je zpoplatněna elektronická verze. Čtenář jako takový má všechny potřebné informace na jednom místě, včetně archivu čísel a může si libovolně vyhledávat, což je velká výhoda. Vyhledává se taky dle rejstříků, pokud ten časopis má vedený autorský rejstřík názvový, tématický.
mají klíčové slova. Možnost elektronického publikování, hypertextualita, multimedialita, vyhledávací nástroje, to je všechno výhoda. Taky výhoda je aktuálnost elektronického periodika. Obsah lze upravovat i po zveřejnění, takže když vy mi napíšete, že tam je nějaká chybka, tak já to tam můžu upravit. U tištěné verze to nejde. Jo? Je tam samozřejmě menší finanční náročnost, nemusí se vybírat tiskárna, ušetří se za distribuci periodika či za skladovací prostory. A taky hodně časopisů má nastavené komentáře k příspěvkům. To znamená, je tam okamžitá zpětná vazba. Je tam zpětná vazba mezi čtenářem a periodikem, nebo mezi čtenářem a tím autorem samotným. Zpětná vazba může být vyžádána, redakce chce, aby čtenář napsal svůj názor či připomínku, a taky nevyžádaná, může být z vlastní iniciativy. Může se jednat o ohodnocení článků a tak dále. Může se samozřejmě přečíst si periodikum pomocí chytrých mobilů, čteček a všeho prostě toho elektronického. A taky je zde možnost blogování, to znamená umístění blogů, a časopis Info má na svých stránkách tuto možnost. Jo. Nevýhody. Elektronické časopisy jsou závislé na internetu, na systému pro správu obsahu, redakčním systému. Není dobré zde umisťovat dlouhé příspěvky. Jo, protože čtenář to nečte. Když má dlouhý příspěvek, tak tam opravdu 20 stránkový příspěvek vám tam nikdo nepřečte. Jo. Možnost napadení ze strany internetových pirátů. Ke čtení je nutné potřebné technické zařízení. Aby byl elektronický časopis uživatelsky přívětivý, musí být publikován v určitých formátech, to je jasné. Nutnost koupit redakční systém, protože v tom redakčním systému se to musí zpracovávat. A ne všechny redakční systémy, které jsou knihovnami používány, protože redakční systém se a priori kupuje pro web knihovny a až potom je nějaký časopis. Jo, tak ne všechny jsou vhodné pro časopis, to vám můžu říct z vlastní zkušenosti. Pokud se změní redakční systém elektronického periodika, může dojít ke ztrátě starších příspěvků, pokud právě nemají ten digitální identifikátor. A systém pro správu obsahu, redakční systém se používá jako synonyma. Redakční systém je specifický systém používaný v redakcích elektronického časopisu a má právě oproti CMS určité specifické funkce. To si potom přečtete. Tak, můžeme jít dál. Tištěné časopisy, tam je toho míň. Neměnící se formát, nebo málo kdy, jo, to, aby se změnil formát časopisu, tak tam to se musí redakční rada shodnout a tak dále. Budou zde i pro budoucí generace, protože v rámci konzervačního fondu Národní knihovny se všechny tyhle výtisky konzervují prostě, jo, a ukládají. Jsou známy a prozkoumány vlastnosti papíru, papír tady byl před 2000 lety, bude tady dál. Nejsou závislé na technickém vybavení, je možno se jimi prezentovat v rámci mediálního partnerství. To potom ještě k mediálnímu partnerství se dostanu. Lze umístit i dlouhé příspěvky, a na obálku se umístí trvalou reklamu a upoutávku. Nevýhody jsou finančně náročnější, proto se o nich odstupuje. Je potřeba více lidí k jejich vydávání, protože tam není jenom redaktor, tam je grafik, tam je tiskárna, jo, tam prostě je víc, protože ty korektury jsou náročnější. Tam jsou korektury jazykové a potom jsou ještě přetiskové. To jsou u tady těchto. Nelze v nich okamžitě reagovat v rámci komentářů odezvy, nemožnost pružně reagovat na aktuální situaci. Tak jasné, když vydávám časopis dvakrát za rok, tak nemůžu aktuálně reagovat na to, co se stalo v lednu, že? Je potřeba mít skladovací prostory. Tak, já jsem v rámci svojí rigorózní práce a ještě pro zajímavost dělala dotazník na redakční práci u českých a slovenských časopisů s celostátní působností. Bylo to teda, proběhlo v roce 2015. Otázky byly uzavřené i otevřené, tady to všechno vidíte. Ta data jsou stále aktuální, kromě těch sociálních sítí. Periodicita vydávání. Nejvíce se vydává čtvrtletně, pololetně, potom měsíčně, jiná periodicita. Náklad. Nejvíce se vydává deska už 100 až 200 kusů. Jo? Protože těch 300, to taky, ale to už málo kdy.
To už málo kdy. 1500 to má čtenář, protože ten je celostátně, ten jde do všech těch knihoven prostě po celé České republice. Citační styl. Harvard, průběžné poznámky pod čarou, anebo forma číselného odkazu. Máte na svých webových stránkách přesně popsán konkrétní citační styl? Ano, ne. Tady je trošku problém. Já mám třeba konkrétně popsaný na stránkách, jaký chci. My chceme, aby tam byl Harvard, protože jsme měli průběžné poznámky pod čarou a zjistili jsme, že u tištěného časopisu nám to zabírá strašně moc místa. Že máme články, které mají 50 poznámek. No, co 50, někdy jsme měli i víc. A to je prostě, to je tolik textu a tolik poznámek pod čarou na té stránce. Jo. A teď vám začnou chodit články, které jsou třeba historické. Jo, právě ty modlitební knížky, anebo vůbec nějaké historické, a oni potřebují prostě poznámky pod čarou. Jo, jako ten Harvard pro ně nemá, jako nemá smysl, jo, protože oni tam, nebo právnické články, které musí spolu polemizovat, tak jim to musím dovolit, no. Takže jako mám tam Harvard, ale v časopise se mi mísí ty styly. Redakční systém. Nejvíc je Plon používaný, potom Drupal, Uxis, tady to vidíte. Plon, pokud někdo budete chtít, tak nedoporučuji. Mám ho, dělám s ním časopis, ale není to dobrý systém pro časopis. Je to těžké tam umístit třeba novou rubriku, nebo jako kvalitně nějak jako fotky a provázanost těch poznámek počer a tak dále. Není to úplně jako ideální. Když u vás publikují zahraniční autoři, preferujete překlad či publikaci příspěvku v cizím jazyce? Tady šlo hlavně o tu slovenštinu, ale mnohdy jsou třeba na severní Moravě, jsou články v polštině, můžou být, jo. Někdy jsou i články v angličtině, jo, takže tady máte, preferujeme překlad do češtiny, v případě cizích jazyků přijímáme pouze příspěvky v angličtině, jo, nebo preferujeme v originálním jazyce a tak dále. Vidíte, slovenština, polština, angličtina s překladem. Tady ještě nechám trošku k tomu překladu. Protože když se ten časopis chce dostat do mezinárodních databází, je dobré, když vychází v angličtině. Jo, když prostě, nebo ty články někdy jsou překládané do angličtiny, protože se tím otevře vlastně další odborné veřejnosti. Takže třeba časopis, kterého já jsem redaktorka, ta Knihovnická revue, nechává recenzované články překládat do angličtiny ve spolupráci s autory a potom na těch jako Open Access je vlastně tam, je tam potom, já vám to ukážu, tady, a když se podíváte, tak je kněm na Knihovnická revue a tady je angličtina. Tak, jo, a necháváme zpětně překládat články, které prošly recenzním řízením. Ne všechny, všichni autoři si to nepřejou. Třeba tady je článek od pana docenta Kubička, který řekl, že 100 let od vydání prvního knihovnického zákona nestojí za překlad do angličtiny. Jo, takže to se třeba nepřekládá, ale jinak jako třeba od paní Kučerové jsme to přeložili, nebo od pana Macha, jo, takže potom se na to můžete podívat, protože je důležité, třeba pro ten časopis je důležité, aby měl i stránku v angličtině, aby měl i o tom časopise, o etice v angličtině a tak dále, k tomu se potom ještě dostaneme. Tak to jsem jenom chtěla. Jo. Tak. Jo, prezentuje se váš časopis na konferencích. Musíme se prezentovat na konferencích. Musíme. Redaktoři musí jezdit na konference. Jo, protože tam získáváme nové nápady, nové autory, jo, a taky zjistíme, co vůbec by ti čtenáři jako rádi v tom časopise viděli a co by rádi četli. Nejsme bulvár. Jo, jsme odborné časopisy, takže musíme prostě podle toho se chovat. V rámci mediálního partnerství se lépe hodí právě ty tištěné časopisy, protože je můžete tam rozdávat. Ale zase, když máte elektronický časopis, tak mu můžete na stránkách prostě dát,
jo, že jako je na té, a té konferenci jako mediální partner. Často vystupují redaktoři na konferencích s příspěvky, což pro posluchače bývá zajímavé, protože mnohdy vůbec netuší, co to redakční práce obnáší. Když vlastně já mluvím o redakční práci a zjišťovala jsem, kolik z těch časopisů má redaktor na plný úvazek, tak jsme tři. Jo? Jinak se to dělá prostě v rámci půl úvazku nebo má k tomu nějakou práci. Takže oni si myslí, že redakční práce se dá zvládnout jenom tak, jako, že to tak jako dělám. No. Prezentuje se prostřednictvím sociálních sítí. Tohle je údaj z roku 2015, jo? Takže už nemusí být nutně, zvláště to poslední, nevyužíváme sociální sítě, to už snad dneska ani ty časopisy, jako všichni využíváme sociální sítě. Jo, já mám třeba aspoň, myslím, že jsem to tady někde nachystala, no to je jedno, to potom ukážu. Tak, úvazky redaktora, tady to vidíte, 1 až 2 úvazky, jo. Využíváte externí pracovníky pro spolupráci? Ano, využíváme jazykové korektury, překladatele, grafika, to je jasné, recenze, tak to vždycky, protože recenzi sami nenapíšeme, to musíme, odborné posudky a nikdo třeba nevyužívá. Protože se snažíme i vlastně my se snažíme prostě dostat do Skopusu, tak jsem tady dala pravidla, která bychom měli splnit, abychom se do toho Skopusu dostali. Jo. Geografická pestrost redaktorů, titul musí mít akademický přínos k danému oboru, musí být srozumitelnost článku, to snad máme, citovanost redaktorů v časopisu ve Skopusu, to nemáme, citovanost článku z časopisu ve Skopusu, taky ne, pravidelné vydávání máme, obsah dostupný online, no a tak dále, no, takže to si potom přečtete. Tak. Chcete vést časopis? Měl by někdo z vás vést časopis někdy? Je to krásná práce. Je to krásná práce, ale náročná. Předpoklady pro redakční práci. Je tam komunikativnost, slušnost, spolehlivost, rozhodnost, trpělivost, schopnost a ochota vyjít vstříc, vysoký morální kredit, schopnost řešit nadále situace a zvládat zátěžové situace. Já začnu od konce. Redaktor má taky ke své práci 8 hodin, tak jak každý. Ale když prostě máte u závěrku, ten autor vám ten článek pořád neposílá a neposílá a pošle vám ho v 11 večer, tak vy opravdu děláte korektory do 12. Opravdu. Jo? Když máte prostě odevzdat číslo, tak děláte přetiskové korektory o sobotách, nedělích, státní svátek, nestátní svátek. Prostě děláte, protože to musíte odevzdat. Máte prostě termíny. Jo? Zátěžové situace jsou tak ještě to, že už máte článek zlomený a autor si vzpomene, že by tam dal jinou fotku, anebo že tam toho autora ještě necitoval a potřebuje tam něco dodat. To je taky velice zábavné, jo? Takže to musíte prostě změnit, dopsat a tak. Takhle, u elektronických se to dá řešit, u tištěných je to horší, jo? Tam prostě se to posílá do tiskárny. Tak vysoký morální kredit, to by měl mít každý, ale tady je to jako reprezentuje ten časopis, jo? Takže nejenom sám sebe. Ano, ochota vyjít vstříct, ale nemůžete vyjít vstříct vždycky. Když vám autor, který má 60 poznámek pod čarou, řekne, že by tam chtěl ještě 3 další, tak mu prostě musíte říct, že to nejde, že to neodevzdal včas a že mu tam ty 3 prostě nedáte. A může se zlobit, jak chce. Jo? To tady by se dalo prostě o tom jako pokračovat. Jo? Takže, ale musíte s nima mít trpělivost. Hodně velkou trpělivost. A nejenom s autory, ale třeba z recenzenty,
kteří jsou jako fakt odborníci, ale jsou strašně zaměstnaní. A oni vám ten recenzní posudek neposílají a neposílají. A teď vy nevíte, co s nima je. Teď na tom záleží další postup toho článku, abyste tam mohli zapracovat, abyste mohli udělat korektury. Taky dobré. Jo. Ale tak jako člověk musí být rozhodný a tak dále. To prostě k tomu všechno patří. Odborné, musíte mít vysokou odbornou úroveň, protože tady nejde jenom o češtinu, musíte zvládat i angličtinu, jsou dobré k tomu ještě nějaké další jazyky, aspoň jako umět, protože když dostanete článek, jak má třeba čerpá prameny z ruského jazyka, tak to taky musíte jako nějak jako zvládat, jo? Nebo aspoň tu transliteraci prostě a tak dále. Jo? Musíte znát, protože ta redakční práce není jenom o tom, že přijímáte články. Vy musíte, jako, když mi z vědy lidé říkají, že vlastně vědecká práce pro ně je jenom 30% úvazků a všechno ostatní je administrativa, tak jsem říkala, že to si musí dělat legraci. Ale oni měli pravdu. Vy tu odbornou práci, ty korektory a tak, to vám zabere třeba 30%, ale vy musíte dělat rozpočty, musíte zpracovat licenční smlouvy, jo, dohody o provedení práce, prostě ta administrativa k tomu, jo, teď prostě máte článek, máte u něho dvě fotky z kláštera a z toho kláštera vám musí napsat, že ty fotky tam můžete mít, jo, a to vám musí podepsat převod kláštera, který zrovna byl někde jinde, když vám to nemohlo podepsat. To jsou takové prostě, jo, takže musíte i takhle umět prostě s něma jednat, chuť neustále se vzdělávat, všeobecný přehled, vysokou počítačovou gramotnost a tu budete muset učit i autory. Třeba když máte v pokynech pro autory napsané, co vám mají odevzdat a že vysvětlivky mají dát na konec textu. Protože když si to grafička láme, tak ona si to musí ty poznámky k tomu přidat. Jo? Na stránce 1 najde poznámku 1, tak si to dá nakonec. Oni vám to dají nakonec každé stránky a potom se diví, že jim to dáte přepracovat. A oni to neumí převést. A to jsou lidi třeba kolem 30. A říkám, jak neumíte převést? Takže vy máte takto telefon, a tak to prostě někomu říkáte, jak má převést poznámky na vysvětlivky na konec textu. To prostě tak to chodí, no. Platných potřebných norem, typografických pravidel, to je jasné, znalost zákona, tak to je jasné. Tak, redakční práce spočívá v přípravě témat náplň časopisu, stanovení si koncepce časopisu, musíte vědět, pro koho to taky děláte, zjištění, pro koho je určen, oslovíte autory, přijmete příspěvek, naleznete, oslovíte vhodné recenzenty, pokud máte recenzní řízení, jazykové přetiskové korektury, komunikaci s autory, s redakčními kolegy, s tiskárnou, správa webových stránek časopisu. To, jako já mám třeba webmástra, většinou jo, toto už musí dělat někdo jiný, kdo na to má čas a prostor a tak dále. Práce s redakční radou, svolávání redakční komunikace, k tomu se dostaneme, správě, spočívá ve správě ekonomických záležitostí, to jsem vám právě teď říkala. Když ten časopis třeba má vyšší rozpočet, tak už můžou mít i hmotnou zodpovědnost, jo, nějakou, když prostě vyúčtovávají. Redakční administrativa, dodržování časového harmonogramu, marketing, to znamená, když vlastně po těch konferencích máte jezdit a tak dále, stanovení dodržování etických pravidel časopisu. Úkoly, řídí redakci časopisu, připravuje další číslo, autorsky se podílí na přípravě článku, zajišťuje redigování časopisu, získávání a příprava rukopisu k tisku, to si všechno přečtete. Autorsky tím myslím to, že třeba já píšu editoriál, jo? Nebo někdy píšu třeba, když jezdím na studijní cesty, tak nějaké zprávy a to dávám potom do té knihovny plus. Takže tak. Připravuje zasedání redakční rady, vyhotovuje zápisy, předkládá odborné články a příspěvky aspirující na recenzní řízení. Tady teď je třeba tendence v zahraničí,
že články jako pro recenzní řízení nebude vybírat redakční rada, ale sám redaktor. Jo. Připravuje tematické plány, sestavuje harmonogram, no, kontroluje postup práci, iniciativy a tak dále. To si potom všechno přečtete. Tohle bych chtěla, je to z kodexu pro novináře, je tady jsou jenom 4 věci, které jsem vypíchla jako nejdůležitější. Máme povinnost šířit pravdivé informace a rozlišovat mezi domněnkami a fakty, fakty a názory. To je nesmírně důležité, my nejsme bulvár, nám to neprojde. Když jako redaktor zveřejníte nějakou nepravdivou informaci, tak vás ta odborná obec bude popotahovat. Jo, to je fakt jako na to pozor. Bráníme se potenciálnímu naštění z konfliktu zájmů. Tady jde o to, jak jsem říkala, mám redakční radu a to jsou odborníci z oboru. Ale oni nemůžou vypracovat recenzní posudky na články, protože oni si vybrali ty články, jo, takže oni tam by si došlo ke střetu zájmu. Taky nemůže třeba nemůže vypracovat, nebo nemělo by, když mi někdo pošle skisku, článek k recenznímu řízení a já bych našla vhodného recenzenta zase na kisku, tak to nejde. Ze stejného pracoviště by to nemělo být. Jo, tam by byl střet zájmu. Respektovat soukromí, mimo jiné se děje, když dochází k anonymnímu recenznímu řízení, už se bavili, a nikoho nediskriminovat kvůli jeho rase, náboženství, pohlaví. Nesmíme diskriminovat autory cizojazyčných příspěvků, které právě splní pokyny pro autory prostě pro daný časopis. Etika, zase etika. Na etiku se klade velký důraz, když časopisy chtějí do mezinárodní databází, musí mít vypracovanou etiku pro autory, etiku pro recenzenty, etiku časopisů, citační etiku. Jo, takže ne všechny časopisy to mají, my to tam máme to i v angličtině, můžete se na to podívat. Je to důležité taky, aby se tím všichni řídili. Citační desatero, to si můžete přečíst. Čerpala jsem z pana Kratochvíla. Je to důležité a každý časopis dbá na to, aby autor dobře citoval a pečlivě citoval. A také se mi stalo, že jsem kontrolovala jako citace, protože kontroluji citace, jako aby byly správně uvedené. A jako, že tam jsou překlepy, že jsou špatně uvedení autoři, jako že špatně příjmení je napsané, nebo tak, to se stane. Ale že tam z někoho citují a nejsou uvedeny v pramenech, tak to už je potom horší. Jo, ale taky se mi to stalo. Rozdíl mezi citačním stylem a citační metodou. Citační styl, soubor pravidel, které určují používání citační metodu a podobu citací, například citační pokyny v časopisech. Je dobré, když chcete někde publikovat, kdekoliv, najít si pokyny pro autory a tam to všechno máte uvedené. Jo? A pokud to tam třeba nenajdete nebo nerozumíte tomu, tak je dobré se podívat do archivu toho časopisu, jak ty jednotlivé články, jak se tam cituje. Jo? To je nejjednodušší způsob. Citační styly v oborových časopisech u nás je harvardský systém nebo forma číselného odkazu a nebo průběžné poznámky. Jo, to mluvím o knihovnických časopisech, samozřejmě dojdou mi prostě články a mají jiné citační styly a tak se s tím musíme taky poprat. Je na to všechno redaktor sám? Není. Má redakční radu, má jazykové korektury, má překladatele, grafika, webmástra, recenzenty. Redakční rada projednává obsahovou náplň, schvaluje formu, standardy, přijímá systémová řešení, podílí se na propagaci, navrhuje vhodné recenzenty, nesmí sdělit autorům příspěvků jména recenzentům. To si všechno přečtete. Projednává zásadní opatření, koncepce časopisu, schvaluje termíny, navrhuje vhodné spolupracovníky, členové redakční rady mají povinnost zúčastnit se jednání redakční rady. Já mám třeba dobrou redakční radu. Jako opravdu, když napíšu, pomůžou a tak dále, ale práci za vás dělat nebudou. Jo, korektury za vás dělat nebudou. Jo, to prostě ne. Jo. Tak. Perly od redakčního stolu.
Akviziční oddělení schání seriálového knihovníka VŠ angličtina podmínkou patová třída. Jo, tak jako seriálový knihovník neexistuje. Jo, seriálový knihovník je opravdu v seriálu, ale není jako seriálový. Jo. Nebo e-mail je lák nebo smalt, ale e-mail je elektronická pošta a tam musí být ta pomlčka. Jo, je, to jsem to udělala. Počkejte, dobré, ne, dobrý. Tak, já jsem se chtěla dostat tady k tomuto. Paní doktorka Machová, která, já vám ji ukážu tady. Tady jsem si někde našla. Jo, počkejte. Když jsou tady tři myši. Takže od té paní doktorky Machové, která byla úplně vlevo a která se mnou dělá korektury, a když mi třeba pošlete článek, tak ona vám taky udělá korektury. Pár poznámek pro vás start do světa tvorby odborných příspěvků. Příspěvky není dobré zahlcovat slovním balastem a pro jasnost vyjádření prostě často používat méně slov. Protože méně znamená více. Stručnost je sestrou talentu, to říkal Čechov. Čeština je bohatá a to, že některá slova neznáte, neznamená, že neexistují. Jo, někomu některá slova nebo vazby můžou připadat zastaralé, ale to celkem nic neznamená. Je dobré se začít samozřejmě do jiných textů, humanitních oborů, hlavně historie, literární věda, opravit tam, prostě tam se naučíte i ten jazyk, klasická světová literatura, zvláště z dobrých edic překladatelských. Nač si dáváme pozor. Používají se špatné pádové vazby předložek. Mimo se pojí se čtvrtým pádem, tedy nikoli mimo centrálně zpracovatelských složek, ale mimo prostředku automatizace, mimo zpracovatelské složky, mimo prostředky automatizace. Se druhým pádem spojí předložka kromě. Jo, tady to máte, učili jsme se základní škole. Používá se příliš mnoho výrazů typu nicméně. To fakt jako tady, když dostanete odborný text a tam máte samé nicméně, tak to je fakt těžké. A zapomínáme na staré, dobré české ale, avšak, přestože. Jo, můžeme hledat taky synonyma. Bojíme se slovo, jako používat slovo dělat. My pořád něco provádíme. My provádíme exporty, provádíme importy. Jo? Nebo studie nedokončujeme, ale finalizujeme. My i finalizujeme práci. A to teda v odborném textu. To můžeme takhle říkat nebo používat, ale jako v tom odborném textu to je prostě hrozné. Každý postup či produkt je řešení. Neustále něco spouštíme. My nezahojujeme, my spouštíme projekt. My nezahojujeme projekt, my nezahojujeme práci. My spouštíme práci. To je strašné. Jo. Máme slova, jako jsou slova odsouhlasovávat, předpřipravit, dopřesňovat. Požadavek se bude dopřesňovat, to tam máme taky. Jo. Nebo jako, no, slovo předpřipravit, to je samo o sobě slovo. Množí se špatné vazby přijatých slov, protože máme anglicizmy, že? Dřív se, tady byla latina víc tady, potom němčina, teď máme anglicizmy. Jsou spíše profesní hantýrkou. Autoři nehledají české ekvivalenty, to je jasné, ale dávají tam i zkratky. Markovská pole, správně pole formátu Mark. Agregátor, moc kurzu, masa pop. Tady to máte, to vám tady napsala ty. Co jsem zase udělala? Tak, dobré. Některé zatím neznám. To už jsme měli. Jo. Přijede novozélandská knihovnice, která 6 let pracovala jako CEO. Co to je? Jo, to prostě, ale takhle to dostanete. Ten text fakt jako takhle dostanete. Zohlednění biznis požadavků a biznis architektury. Jak by se vám to četlo, kdyby se to četli? Jo, jako v krátkém textu na někde, jako tento jo, ale v odborném textu, který má 20 stránek. Jo.
Link data představuje publikační model. Cílem link data je volně zpřístupňování dat ve formě a tak dále. Tady to autor v textu správně jako začlenuje. Publikační model link data představují soubor doporučovaných postupů pro publikování dat na webu, ale nehledá český ekvivalent. Tady je ještě důležité, totiž ty odborné časopisy mají ještě jeden velký úkol, nebo my musíme podpořit knihovnictví jako obor, protože vlastně knihovnictví v zahraničí je jako kvalifikováno jako vědecký obor. A vědecký obor musí mít dobrou publikační činnost a musí mít taky dobrou terminologii. A ta terminologie se právě může dělat skrze ty časopisy. Jo? Proto tam právě, to je taky další věc, proto jsme nechtěli, aby třeba v tištěné verzi toho časopisu, který já spravuju, tu knihovnickou revii, aby tam vycházely anglické články v tištěné verzi, protože ten odborný časopis je určen pro Čechy, pro české uživatele a my se tam musíme naučit používat i terminologii. Jo? A nejenom anglickou terminologii, ale tu anglickou terminologii musíme překládat i do češtiny. Jo? Takže vlastně skrze tu publikační činnost my vytváříme i terminologii toho oboru. Nemůžeme používat jenom anglické termíny. My si je musíme přeložit i do češtiny. Jo? Tak to je taky vlastně jeden z důvodů, proč ty časopisy by měly vycházet a i v zahraničí, když já jsem třeba jezdila po studijních cestách do Holandska nebo do Velké Británie, tak třeba v Holandsku prostě vydávají časopisy v holandštině, jo? A nebo teda tam mají třeba opravdu ty články, mají i v angličtině nebo tak, jo? Ale pro ně je to druhý jazyk. Takže my prostě potřebujeme vydávat v češtině, potřebujeme vybudovat tu českou odbornou terminologii. A k tomu by měly sloužit právě i ty časopisy. Jo. Takže tak, no. Sám se používá. Jo, nepoužívá link data, propojená data, to si potom přečtete. Některá slova se nám přemnožila. Co nás nejvíce irituje, jak se to dá vyjádřit jinak? Slovo nicméně. Dají se používat mimo to staré dobré výrazy, ale avšak přesto. Ale jako nicméně, to taky je slovo, které hodně dneska prostě frčí. No. V rámci. Prosím nerámcovat. V rámci je regulární výraz, ale vyskytuje se příliš často. A občas se dá vynechat. Ještě takto, samozřejmě občas se dá v rámci použít, ale když máte jednu stránku a na ní máte pětkrát v rámci, tak uděláme to, že ji zažlutíme a donutíme toho autora, aby to v rámci prostě třeba třikrát tam vymazal, jo, a nějak mu to přepíšeme. Jo, to prostě, já chápu, že když někdo píše dlouhý text a píše třeba bakalářku nebo píše magisterskou práci, tak v rámci toho textu prostě bude mít tady to v rámci, no, nebo bude mít prostě obsahem toho, ale nemůže tam mít pořád. Jo. Probíhat. Dnes probíhá všechno. Probíhají projekty, probíhají programy, probíhají semináře. Zkuste si představit, že seminář Má nožičky probíhá kolem nás. Přímo frčí. Jo? Takže prostě probíhá, slovo probíhá, samozřejmě tam být může, ale taky nemůže probíhat úplně. Předpřipravit. Toto slovo, když čtu, tak to bych normálně, legálně škrtila. To je, s tím mají ale problémy nejenom redaktoři jako knihovnických časopisů. To mají, to jsem četla, protože jsem na Facebooku v nějaké skupině a tak dále, to mají ve všech časopisech. Slovo předpřipravit je prostě mor dnešní doby. Je to asi vliv angličtiny jako prepare. Když už mě něco bylo připraveno, tak se příprava samozřejmě odehrála předem. Takže jako připravit stačí, nemusíme něco předpřipravovat, stačí, když to připravíme. Jo? A když už to teda jako nestačí, tak můžeme něco předem připravit. Jo? Ale, nebo připravit předtím, než se něco stane.
ale prostě zamyslet se nad možným použitím anglického výrazu, no jo, taky slovo sled a tak dále, ale předpřipravit ne, to ne, to ne. Všechno se spouští. Ano, lze zahájit, odstartovat, spustit se může třeba paní Lajka Hanýková s náhodným podcestním, to napsala pěkně, no. Já jsem si tady připravila jazykovou poradnu Vesmír. Při nesprávném kladení přívlastků můžeme v textu nadělat paseku, zvláště v případě přívlastku vyjadřeného vztažnou větou. Žádáme výměnu nábytku pro našeho ředitele, který je opravdu už sešlý a k ničemu se nehodí. Autorka končí svůj sloupek slovy, zkrátka žádám o výměnu jazyka, který je opravdu už sešlý a kdo ví, co by se ho mohlo zmocnit. Taky krásné. Jo? Takže to prostě jsou... Chce si to, já teda radím autorům, aby když napíšou článek, aby nespěchali samozřejmě, i když mají ty termíny, aby si ho potom třeba večer ho dopsali a v klidu si ho další den přečetli. Oni ho budou vidět jinak, jak se to uleží ten text, jo, protože s textem je potřeba pracovat. A je jasné, že redaktoři jako... Jiné požadavky můžete mít na lidi, kteří píšou bakalářskou práci, jiné potom na lidi, kteří vám mají dát třeba výstupy z magisterské práce a jiné potom třeba z rigorózní a disertační práce. Ještě jde třeba o to, když budete chtít publikovat, třeba budete psát zajímavou bakalářskou práci, jo, nebo zajímavou magisterskou, a váš vedoucí navrhne, tak zašlete to do toho a toho časopisu. Tak je dobré z toho vybrat to nejdůležitější, ale taky u bakalářských a magisterských prací mi už to nemůže dát k recenznímu řízení, protože ta vaše práce už recenzním řízením prošla. Jo, už to nemůžeme dát ještě jednou, jo, protože my vlastně zveřejňujeme práce, až které jako prošly obhajobou, jo, tady u těchto, protože jinak se to nedělá. Ale u disertačních prací ti autoři musí publikovat, takže ještě než obhájí tu disertační práci, tak potom vlastně, pokud je to, a měl by to být natolik dobrý článek, aby prošel recenzním řízením, tak se dává. Jo? Tohle je takový malý rozdíl, abyste věděli, že když prostě pošlete třeba i svoji nejenom bakalářskou nebo magisterskou práci, ale i třeba seminární, jo? Tak to vlastně nemůžeme dát úplně jako k recenznímu řízení. Jo? Až potom ty disertačky se tam dávají. Jo? Je to i vlastně tak jako... takové korektní vůči těm vysokoškolským jako pedagogům a tak dále. No, takže to jsem s váma takhle jako prošla tu svoji práci. A co bych vám ještě k tomu chtěla říct? Jako, kdyby se do toho někdo chtěl pustit a založit časopis, třeba jiný, to by taky mohlo být, byl by další časopis, tak je dobré si uvědomit, tak jak jsem to tady několikrát říkala, je dobré si uvědomit, pro koho ten časopis chcete psát, co vám má přinést, jaká témata, jo, kdo ho bude vydávat, kdo ho bude spravovat, kdo za něho bude zodpovědný, jo, protože většinou dneska už se dělají jako elektronické časopisy, takže to už jako v tištěný časopis asi vydávat nebudete. Tištěné už se dneska vydávají většinou sborníky, jo, jako to už potom jako, to je opravdu náročné. Takže takhle bych vám to chtěla říct. O citacích jsme se bavili. Ještě vám chci ukázat tu etiku. To jsem slíbila, že na to nezapomenu. Já jsem vám chtěla ukázat, když jsme se bavili o té etice, tak každý časopis by měl mít vypracovány nějaké ty
jako nějakou svoji dobrou, nebo dobrou, prostě přehlednou webovou stránku, kde by měla mít řečeno, jaká je redakční rada, na koho se mají obrátit, stanovy, jo, potom základní informace o časopise, kdo ho vydává, jestliže je evidován ministerstvem kultury, pod jakým registračním číslem, třeba stručnou historii časopisu, současnosti a tak dále. A tady, preferovaná témata. Vy máte nějaké téma, které zpracováváte. Tak jestli se hodí do toho a toho časopisu. Jo? Jestli se vám ty články třeba v tom časopise nějaké líbí, tak to tam pošlete. Jo? Nebojte se toho, redaktoři budou rádi za nové autory a budou rádi za to, že tam budete posílat, můžete poslat svoje příspěvky. Jako nebojte se toho, naše práce je práce s autory a vychovávání i jako, nebo příprava nových, já to vychovávání nemám moc ráda, prostě příprava těch autorů, žádný učený z nebe nespadl, takže mám autory, kteří u mě publikují třeba několik let a jsou čím dál lepší, protože jsme je to prostě naučili. Jo, takže vůbec se toho nebojte, pošlete to tam, ty redakce se s tím poradí. Jo? A když třeba, já nevím, protože jsem ve třech redakčních radách, tak prostě vím, že když se to nehodí do jednoho časopisu, tak já třeba jako redaktorka oslovím třeba někoho ze čtenáře, nebo tak, jestli se mu to tam jako hodí a on už s tím autorem pracuje dál a dál. Jo? Takže vůbec se toho nebojte. Takže tady je tohle je důležité. Etika pro autory. Když budete připravovat i jakýkoliv časopis nebo něco, musí tam být vždycky etika pro autory, musí tam být etický kodex časopisu, no to se dneska hodně dbá. My máme i etiku pro recenzenty. Protože recenzenti nejsou jenom recenzní řízení a nejsou jenom posudky na články. Recenze se dělají i na knihy, na odborné publikace a tak dále. Takže tam je to důležité. Musíte mít vypracované nějaké pokyny pro autory a tak dále. Pokyny pro recenzní řízení. My tady třeba máme, když byste chtěli podívat, jak se to dělá. A recenzenty taky budete třeba zpracovávat recenze pro odborné monografie jednou. Tak je potřeba se podívat, jak se zpracovávají. A když budete chtít zpracovat třeba recenze na nějakou odbornou monografii, tak vybrat si tu, která vám fakt jako sedí, kterou si s chutí přečtete. Jo? A zkusit na to prostě napsat třeba první jenom nějaký článek a potom se do toho zahloubat a napsat tu recenzi. Jo? To taky. Taky se to dá naučit. No, tady jsou formuláře, tady máme rubriky našeho časopisu, archiv, tady se na nás můžete podívat. Časopis Knihovnická revue má letos 30 let vlastně, takže já jsem chtěla proto zpracovat nějaké ty, já jsem chtěla proto zpracovat no, nějakou historii, ale nevím, jestli mi to vyjde. Takže tady se můžete podívat i na starší články. A to je právě ta archivní, jak jsem mluvila o té archivní funkci těch časopisů. Oni třeba, myslím, že v roce 2015 mi tady pan doktor Bartošek vydával článek o digitalizaci. Celé to číslo, jako celá ta recenzovaná část, nebo část toho časopisu byla o digitalizaci. A jako požádal mě, že mají nějakou konferenci, a jestli by to mohli ti účastníci dostat jako dárek do těch tašek. Takže my jsme to vydali o trošku dřív. A on potom říkal, ale my jsme v roce 2005 taky vydávali o digitalizaci. Takže jsme jim tam dali ještě na srovnání ten výtisk z roku 2005. Jo, aby měli prostě srovnání, aby to nemuseli, oni by to našli i tady, ale aby měli srovnání jak to, jako tohle. Takže to je taky dobré a říkám, je tam i potom ta media, jako ta v tom mediálním partnerství můžete prostě rozdávat ty výtisky, proto ten tištěný časopis je na tohle lepší, nemusíte rozdávat jenom svoje vizitky. Jo. Takže takhle. No, aktuální čísla a tak dále, to máte. Říkám, tady je, na to jsem trošku pyšná, protože v té angličtině, když už tomu autorovi se podaří projít tím recenzním řízením, podaří se mu prostě ten článek jako vydat,
což samozřejmě v zahraničí trvá daleko déle. Jo. Když se potom ten časopis třeba dostane do Scopusu nebo do Web of Science, tak už se vybírají poplatky. Ten časopis je finančně soběstačný, protože ten autor, když tam chce publikovat, tak si to publikování musí zaplatit. Jo? Což třeba, když jsem se bavila s lidmi ze strojírenství a mají tam nějaké ty časopisy, tak třeba u nich za jeden ten článek oni autoři si třeba dávají 9 000. Jo. Protože oni tam vlastně v tom mají všechno. Oni v tom mají recenzenty, recenzní posudky, protože recenzní posudky se taky hradí. Jo, jakože recenzentům se taky platí za recenzní posudky. Překlady a tak dále, prostě tu práci. Takže ty potom, když ty časopisy se dostanou do Scopusu a do Web of Science, tak oni už potom si můžou na sebe vydělat. Jo, ale tak to jako upřímně, i kdyby jsme se tam dostali, nebo dostali se tam, jsou tam časopisy z humanitních oborů, ale nevím, jestli když bychom se tam dostali z knihovnictví, kdo by nám takové peníze dával za publikování. To si nedokážu moc představit. Jo, jak by to probíhalo, jakože nedokážu si představit, že by u nás autoři platili takové, jako, i kdyby jsme byli na super vynikající úrovni, nedokážu si to moc představit. Jo. To knihovnictví přece jenom není jako tak jako bohatý obor. Takže asi to zatím necháme tak, no. Takže tady máte potom v angličtině prostě všechno, co je v češtině, tak je v angličtině. Jenom jsem ještě chtěla, že tady třeba jsou ty podlety, kde když máte časopis, můžete dávat, někdo to, časopisy to často používají jako reklamu. A nebo to používají jako, že se tím vydělávají, mají tam inzerce. Jo? Tam ještě je ještě jedna věc, to jsem tam neříkala, budu vám zasílat články třeba na databáze nebo na nějaké nové produkty. A vy musíte také si určit, jestli ten článek je komerční nebo není. A když je komerční, si mu ho vydáte a za kolik mu ho vydáte. Ale když máte prostě, že vydáváte, že nechcete nic za vydávání článku, tak potom ho vydat nemůžete. Jo, takže tam je třeba v tom má redakční rada hlavní slovo. Třeba moje redakční rada řekla, že komerční články vydávat nebudeme. Jo, že prostě jsme odborný časopis, ale komerční články vydávat nebudeme. Takže tam je potom jako v tom, že si musíte jako, když tím chcete si vydělávat, tak si dáte nějaké sazby. Za inzerci tolik a tolik, za uveřejnění toho. Není to problém, jako může to být, jo, ale musíte to tam mít, no. No, takže tady jsem chtěla ještě ukázat tady ty, že jsme v tom Erichu Plus a tak dále, jsme ještě v EBSCu. Budeme se snažit dál. Tady dáváme upoutávky na ty konference. No a tady jsem chtěla ještě ukázat ten svůj druhý časopis, Knihovna Plus. Tady jsme vydali třeba, počkejte, ten rozhovor bezpečnost Fríbertová, jo. Jo, třeba tady jsem měla rozhovor s jedním panem architektem, který byl taky na knihovnách v současnosti. Takže tohle se dobře dělá. Když takhle záleží na autorovi, třeba tenhle byl výborný, tak dobrý rozhovor jsem dlouho neměla a nečetla. Jo, to prostě strašně záleží na tom autorovi, jak to jakože dokáže vzít. No a tady jsou právě ještě nějaké ty rubriky. A tady jsme měli tak ještě jednu rubriku. No, to je jedno. Takže, a tady jsou právě ty recenze třeba. Jo, takže, jo, a je ještě u toho elektronického je důležité, tak jak u Facebooku a sociálních sítí, dát text, ale dát k tomu i fotografie, nějaké upoutávky. Když budete mít jenom jednolitý text, tak vám to nikdo číst nebude. Jo, to je prostě moc náročné a to, ten text se nerozbije a tak dále, takže je dobré. Dobré, a tady právě já třeba i vám říkám, když budete chtít publikovat, tak klidně v té knihovně Plus, to je jako taková platforma nejenom pro začínající autory, ale
ale ráda tam vidím i jako začínající autory, nebo tak, aby si to vyzkoušeli, jak prostě publikovat a takhle. No. Takže nebojte se toho a klidně mě můžete oslovit, když budete chtít a tohle. Ráda u vás uslyším. Tak. No, to se myslí tím vysokým morálním kreditem. Ten redaktor, když publikuje jako odborné informace, za těma informacema musí stát, jo? Ne vždycky, já nevím, jak bych to teď řekla, takhle, nesmíte třeba publikovat polopravdy, jo, nebo nějaké takové věci. Řeknu to například u čtenáře. Čtenář měl teď nějaké jako potíže, protože ho chtěli třeba přestat vydávat, nebo ho chtěli aby šel pod vkladném, pod státní vědeckou knihovnou a nebo aby změnil prostě svoji třeba obálku, anebo by tam dal víc reklamního textu a tak dále. A ten redaktor se postavil proti. Řekl ne, to je odborný časopis celostátní, on vždycky informoval o stavu českých knihoven, českého knihovnictví a prostě já se po ten časopis podepisuji a za ten časopis ručím. A nebudou tam žádné bulvární zprávy, nebude to dehonestující odkaz a tak dále. Prostě ten redaktor si zatím musí stát, jo? Ať vám řekne, kdo chce, nebo kdyby za váma přišel někdo, jako, že tam chce, aby jeho známý tam publikoval, tak to nejde prostě. Jo, on musí mít opravdu takový kres, že řekne ne a on se zatím stojí. Jo, takže opravdu prostě musí a ti redaktoři, aspoň já to tak vnímám, jsou i mezi tou odbornou obcí, jako, jsou i takové jako vážení, jo, že prostě ono se o nich ví a jsou takový, jako že mají takové renomé a to si musí udržovat právě. Protože ten časopis jde s něma, oni reprezentují ten časopis. Jo? Takže asi takhle jsem to myslela. Jo? Samozřejmě trestní bezúhonnost, takové, to je jasné, že? Ale takhle jsem to, musí zatím stát a když by mu fakt někdo řekl, tady ten můj známý tam opublikuje, řekne ne. Jo? Prostě nepůjde to. Jo? Nebo nebudeme z toho časopisu dělat bulvár, nebudeme tam dávat ty reklamní věci a tak dále. Takže takhle bych asi řekla. Mm-hmm. Jak odmluvíte potřebné překladatele? To překladám všechno sami, takže ne. To je, děkuji za tu otázku, to je skvělá otázka. Dělali jsme to tak, že jsme měli jednu paní překladatelku na všechny jakože témata. Ale to se autorům moc nelíbilo, protože jeden byl ze starých map, druhý byl z průzkumu čtenářství, třetí byl třeba muzikolog, jo, jako co pracuje pro knihovny a tak. Takže teď to máme tak, že autoři si najdou sami překladatele. My nabídneme, můžeme říct, můžeme s vámi spolupracovat a nabídneme takové podmínky, jo. Ale oni si musí sami najít. Jo, protože to nejde mít jednoho překladatele. Jde mít jednoho člověka na to, aby vám dělal korektury abstraktu a klíčových slov, to jo, to jeden člověk zvládne, jo. Ale nejde mít, jako i v knihovnictví jsou prostě specifická témata, která chtějí specifické překladatele, jo. A oni už se mezi sebou víceméně znají, jako kdo má tu terminologii a tak dále. Takže většinou to si ti autoři zařizují sami tak. Tohle už bych nedělala. To ne, jako. To by bylo moc. Ještě nějaká otázka? No, jasně. Prosím? Když jde o autory. Aha. Jakdy? Když jde...
Když jde o ten recenzovaný časopis, tak tam je spíš jako více těch příspěvků, než můžeme zveřejnit. Jo, protože je recenzovaný, ti autoři z toho dostali nějaké body, nějaké hodnocení a tak dále. Když jde o ten elektronický, mám dost těch. A někdy to dělám tak, někdy mi chodí sami, protože už se známe, že? Už se známe, když mají něco nového. A někdy právě jezdím na ty konference a něco se mi líbí, tak je oslovím a řeknu, nechtěli byste u nás jako publikovat a tak dále. Jo, takže je to taková jako vzájemná spolupráce. Ale že bych jako za někým musela chodit a prosit, tak to ne. Takhle, já taky vycházím, jako, že jo, dělám 4 čísla za rok. 2 tištěné a 2 elektronické. Jo, takže tam je to něco jiného. Když máte měsíčník, tak už musíte víc sledovat a už víc kontaktovat a víc, protože ten měsíčník chce něco jiného. Takže tam taky záleží na tom, jak často jako vychází. Když je to, čím častěji to je, tím musíte mít víc těch autorů a tím musí víc ten redaktor chodit. Ale jako já tak jako průměrně nemám s tím problém, že bych to nezaplnila. Takže takhle. Tak jo, děkuju.